want you. Není sen jako sen. Dnes s námi prožijete trochu netradiční americký sen. Velký káry, krásný holky, baseballový odpaly, nadupaný mašiny a když burger, tak ten největší. A mejdar až do rána. Vítejte na pařbě v aplikacích. Nabíjecí kabel je obvykle tou první věcí, která nám u mobilu odejde do křemíkového nebe. Člověk s ním manipuluje každý den a samotná izolace proti poškození moc nechrání. Tento stylový lightning kabel Yankee ale něco vydrží. Synchronizační a nabíjecí kabel pro iPhone, iPad nebo iPod je opatřen kovovými konektory a co je hlavní, celý je opletený, díky čemuž dobře odolává ohybům. Kabel je certifikovaný společností Apple a tak nejenže máte jistotu, že nepoškodí telefon, ale navíc vás nebude po zapojení do iPhoneu otravovat varovná hláška o neznámém zařízení, která je typická pro laciné kablíky. A dobrá zpráva na závěr, existuje i model pro smartfony s Androidem nebo Windows Phone. Dát 800 za apku může znít jako šílenost. U aplikace s názvem Model 15 znamená ale 800 korun velkou úsporu. Jde totiž o digitální verzi syntetizátoru Moog, který se obyčejně prodává za více než 200 000 korun. Pokud nevíte, co to je syntetizátor a značka Moog vám nic neříká, tak určitě nejste cílová skupina. Pro muzikanty je to ale nabídka, která se neodmítá. Aplikace je přesnou kopií přístroje, i když musíme říct, že na tabletu se ovládá dost špatně. To je hold daň za úsporu. Populární tablet Nvidia Shield jsme vám již v pořadu několikrát ukazovali. Nvidia však rozšiřuje své portfolio a na náš trh už se řítí Shield Android TV, která byla oficiálně v Praze představena tento čtvrtek. Jedná se o malé zařízení, které promění váš obývák v multimediální a herní svět. Můžete zde sledovat oblíbené filmy přes populární streamovací služby nebo sjíždět YouTube. To vše dokonce ve 4K rozlišení. Můžete hrát exkluzivní Shield tituly nebo streamovat hry ze svého PC. Po případě zapařit jeden z AAA titulů přes službu GeForce Now. Sledujte aplikace, už v příštím dílu přineseme detailnější info z akce a ukážeme si, co všechno tahle věcička umí. A ještě perličku na závěr novinkové sekce. Do kina vás příliš často nezveme, ale brzy bude mít premiéru film Warcraft na motivy slavné počítačové série. A co si budeme nalhávat, z hlediska moderních technologií je to nesmírně zajímavý kousek. Více již brzy. Ale Marej, pojď sem, pohlídej mi to chvilku. Ne každý si může dovolit luxusní káru, ale každý si může dovolit Hadway, což je vychytávka, která udělá i z té největší rachotiny trochu lepší auto. Alespoň tedy při pohledu z interiéru, když je šero a s přimhouřenýma očima. Hadway je vlastně jen stojánek na mobil se speciálním sklíčkem, které vytváří efekt displeje na čelním skle. Do spodní části položíte mobil se spuštěnou navigací a data z ní se jakoby promítají přímo na silnici před vámi. Nemusí to být nutně jenom navigace, záleží jakou aplikaci si zvolíte. Na čelním skle se vám může zrovna tak objevovat upozornění na nedaleký radar nebo informace o vašem autě. Nedávno bylo něco takového k vidění jen u konceptu superaut. Dneska nejenže něco takového běžné u lepších modelů, ale díky Hadway můžete nacpat chytré čelní sklo třeba do Trabanta. Teď jen, aby někdo vymyslel aplikaci pro monitoring toho smradu z výfuku. Hej,
Baseball jsem měl vždycky rád. Už od dětství sleduju zápasy světové série a ráno se vždycky podívám, jak hráli moji Piráti z Pittsburghu. Pravda, profík už ze mě asi nikdy nebude, ale aspoň tady dneska ukážu, o co New York Yankees přišli, když mě nedraftovali. Soustředění, nápřah a už to letí. Také máte doma ukrytý poklad? My ano. 10 nejoblíbenějších kartiček, které bychom nevyměnili za nic na světě. V zemi Jaromíra Jágra jsou nejtvrdší měnou samozřejmě kartičky hokejové, ale sběratelskou mánii odstartoval před dávnými lety v Americe baseball. Nejdříve se přidávali jako bonus k cigaretám, pak se prodávali samostatně v balíčcích a dneska je najdete v aplikaci. Pocit napětí a radosti, případně zklamání, který patří k otevírání nového balíčku, s příchodem aplikace nezmizel. Balík si musíte ručně rozbalit a pak si postupně prohlížíte karty. Když narazíte na nějakou speciální, telefon oslavně zavibruje. Kartičky si kupujete za virtuální peníze, které dostáváte přídělem, ale pokud jste netrpěliví, tak můžete do aplikace investovat peníze vlastní. Přímo v apce můžete kartičky měnit s ostatními hráči a taky je posílat do soutěží, kde se dají vyhrát další virtuální zlaťáky. Funguje to trochu jako Fantasy Liga. Vyberete karty ze svého alba a pokud se hráčům na nich zadaří ve skutečných zápasech, tak budete odměněni. Tohle papírové kartičky prostě nesvedou. Falling in love for a short time. Going alone for the rest of my life. Love is like a golden ray. Tak to. Cože? Jo. Fajs. Nechci síčkovat, ale jestli jdeme na motorku, musíme být připraveni. Aplikace První pomoc od Červeného kříže je naprostý základ, který by ve vašem mobilu neměl chybět. Nabízí rady pro celou řadu situací, které ohrožují zdraví nebo život. Od alergie přes krvácení až po závažné úrazy. Nečekejte dlouhé povídání. Čtení románů na téma bezvědomí by člověku, který se ve stavu bezvědomí nachází, asi spíš uškodilo, než pomohlo. Místo toho máte k dispozici rady v bodech, často proložené animací nebo rozcestníkem, kterým můžete upřesnit krizovou situaci. Pokyny pro případ bezvědomí například začínají otázkou, jestli pacient dýchá nebo nikoliv, a teprve podle vaší odpovědi nabídne radu. Aplikace má i preventivní funkce. První pomoc si můžete nastudovat a z nově nabitých znalostí se můžete nechat vyzkoušet v testu. Hodit se můžou i obecné pokyny pro rizikové situace, jako je extrémní horko, napadení, požár nebo třeba chřipková epidemie. Americký sen může vypadat i jinak. Pro mnoho mladých mužů a žen znamená americký sen odjet do jednoho místa v Kalifornii, zavřít se do garáže některého z místních domečků a tady vyvíjet, programovat a inovovat, dokud se nedostaví úspěch. Tím místem je Silicon Valley. Rozlehlé údolí nedostalo jméno po silikonu, i když toho bude v Kalifornii jistě taky dost, ale po křemíku, ze kterého se vyrábějí procesory. Silicon Valley znamená v překladu doslova křemíkové údolí. Dnes už se v Silicon Valley nevyvíjí jen procesory a součástky. Mezi startupy byste našli i mnoho internetových firem nebo vývojářů aplikací. K nejznámějším aplikačním příběhům patří pohádka o 15-letém programátorovi, který vytvořil aplikaci Samly a prodal ji v společnosti Yahoo za více než 700 milionů korun. Pořádné halo v Silicon Valley vyvolala i aplikace s názvem Yo, která původně neuměla nic jiného, než poslat vybranému kontaktu zprávu s textem Yo. I to málo stačilo, aby její tvůrce vybral miliony od investorů. Aplikaci Yo ve svých mobilech zrovna nemáme, ale našli bychom jiné. Na poznámkový blog Evernote nedáme dopustit. Aplikace patří mezi tzv. Jednorožce, což jsou startupy, které přesahly hodnotu 1 miliardy dolarů. Adresu v Silicon Valley má i populární alternativa k vyhledávači hotelu Airbnb. Zakladatelé služby upoutali pozornost investorů originální reklamní akcí, kdy prodávali předvolební cereálie s prezidentskými kandidáty Obamou a McCainem. Jenom prodej cornflakeů jim vydělal přes 500 000 korun a další miliony přišly záhy z investičních fondů.
A jak je vůbec možné, že se milionové nápady koncentrují na jednom místě? Může za to snad místní podnebí? Nebo snad halucinogenní spory hub a plísní, kterým se ve velkých sklepech a garážích tak dobře daří? Důvod je prozaičtější. Za technologický boom může vysoká koncentrace vynikajících univerzit v čele se Stanfordem a obrovská podpora ze strany státu, který potřeboval technologické inovace během vesmírných závodů se Sovětským svazem. Motorkářská sezóna je v plném proudu. Bajkeři už najezdili stovky kilometrů a spolikali kila hmyzu. Kolik přesně, to vám řekne aplikace Biker Season. Řeč je tedy samozřejmě o ujetých kilometrech, ne o mouchách mezi zubama. Apka funguje podobně jako sportovní trackery. Zaznamenává trasu, měří čas a nabízí údaj o vzdálenosti, kterou jste během jízdy urazili. Najdete tu také rychlost průměrnou, maximální dosaženou nebo zdolaný výškový rozdíl. Během cesty nebo spíš na zastávkách můžete do aplikace přidávat fotky nebo se naopak podívat do mapy na zajímavá místa v okolí, jako jsou motoresty, ubytování nebo pěkné výhledy. Mapa je jich plná, ale místo tipů od samotných motorkářů jde o místa převzatá z internetové databáze a ne na každou značku se tak vyplatí kliknout. Součástí aplikace je i praktický kalendář akcí, především motorkářských srazů, a to i českých nebo slovenských. Aplikace je zdarma, platí se za offline mapy. Pokud máte v mobilu internet, tak se obejdete i bez nich. V životě, troufám si říct, každého mladého člověka přijde moment, kdy si řekne, udělám si kérku. Většinou to zůstane jen u té úvahy a jindy je výsledkem vytetovaný romantický motýlek na rameni. A jsou i případy, kdy dotyční skončí s obrovským ornamentem na obličeji a tím pádem je odsouzený k doživotní nezaměstnanosti. Já si řekl, že to také zkusím, ale to jsem si naběhl. Incantr se snaží takovýmto situacím předcházet, a to tak, že vám umožní vyzkoušet si tetování na nečisto. Na místo, kde kérku chcete, nakreslíte jednoduchého smajlíka a apka vám na něj přes displej mobilu promítne vybrané tetování. Funguje to na bázi rozšířené reality a tetování vypadají opravdu realisticky. Apka může sloužit i jako nástroj infarktových vtipků, jako hele mami, nechal jsem si na ksicht vytetovat 20 cm lebku. Vybírat se dá ve vzorníku vyhlášených tatérů, anebo přes fotky nahrát vlastní ornamenty. Incantr si zatím můžete stáhnout jenom do iPhoneu, ale už brzo bude i na Android a na Windows Phone. Sakra, že já o tom nevěděl dřív? Teď mám tu šílenou kerku přes celý rameno. Devatenáct motorek. Čau, koloně vy... Nazdar. Ahoj. Čau. Kerku. Čumíte, co? Ty vole, on tam má kočičku. Jsi tam mohl dát rovnou delfínka, ty vole. To blbneš, vole. Hele, tak mám všechno. Můžu jet s váma konečně, ne? Až sežereš toho hamburgera jako já, tak jo. Takže na to. Zakousnout se do burgeru, to je jako zakousnout se do Ameriky. Proto nás ani nepřekvapuje, že aplikaci Burgerátor momentálně okupují právě Amici. Je na vás, abyste to změnili. I naše hamburgrárny mají co nabídnout. Aplikace připomíná Foursquare v jeho nejlepších letech. Rozdíl je ten, že v Burgerátoru nehodnotíte všechna jídla, ale samozřejmě jenom hamburgery. Výsledkem je žebříček nejlepších burgerů ve vašem okolí, ale i celosvětová hitparáda.
Zhodnotit hamburger to není jen tak. Nestačí říct dobrý nebo špatný. Je potřeba zhodnotit poměr housky a masa. Samozřejmě taky propečenost hovězího a kvalitu jednotlivých ingrediencí. A především nezapomenout na okurku. A taky na fotku, ať celý svět vidí ten krásně rozteklý sýr a šťavnaté masíčko. Za hodnocení hamburgerů jste navíc odměňováni šlechtickými tituly. No kdo by se nechtěl stát hamburgerovým rytířem? Burgerátor si můžete stáhnout na iPhone. Verze pro Android je v přípravě. Tak nevím, když se koukám na ty dva naproti, začínám mít pochybnosti, jestli tohle byl dobrý nápad. Ty vole, to si snad dělají prd. Hellboy říkal burger a ne celý prase. No ale tyhle kočičky nemůžu zklamat. Jdu do toho. Už to nedám. A ty dva se smějou a pijou si kafe. Tváří se jak šviháci na kolonádě. Ale ne, já jim to nepustím. Ještě kousek a mám je. Tento poslední malilingatý kousíček a mám to v kapse. I'll be back. Znáte, ne? A co třeba jiná klasika z úst rakouského kulturisty? Get to the chupa. Furt nic? Tak si dáme něco z českého Hollywoodu, tedy z Barrandova. Třeba chči je a chči je. Legendární hlášku z filmu Na samotě u lesa zná skoro každý, tedy až na moje nový kámoše z motorkářské party. No ale takových replik je v aplikace Dubsmash spousta. Není to jenom databáze filmových hlášek a zvyků. Princip aplikace spočívá, že se hláškami necháte nadabovat. Prostě spustíte nahrávku a hýbete pusou. Výsledné video můžete přímo z aplikace sdílet na internetu. Výhodou aplikace je, že si do ní můžete nahrát cokoliv a kdykoliv. Hlášky jsou rozděleny do kategorií a dají se vyhledávat i přes emoce, které mají vyvolat. Přesto všechno je Dubsmash jeden velký chaos. Tak tohle byl můj americký sen. Jak vidíte, někdy člověk může být rád, že ne všechny sny se doopravdy splní. Silná a neskrotná jako divocí mustangové a taky pořádně spradlavá. To jsou americká auta takzvané muscle cars. Výkonné americké káry najdete ve virtuální garáži skoro každé závodní hry, ale jen jedna se na ně přímo specializuje. Muscle Run nabízí 6 aut inspirovaných nejznámějšími americkými autáky 20. století. Není to zrovna moc, ale každé auto můžete vylepšit skoro až 50 typy úprav. A to jak designovými, tak i výkonnostními. Samotné závodění je docela originální. Místo jízdy po okruhu jedete po dálnici a plníte různé úkoly. Musíte například dosáhnout určité rychlosti nebo těsně předjet určitý počet aut. Časem ale dojde i na skoky, honičky s policií nebo pronásledování auta s trezorem plným peněz. To prostě takový obyčejný den na D1. Sportům na dotykáčích moc nefandíme, ono uřídit celý tým pomocí pár prstů není nic jednoduchého. I proto máme rádi tituly, které ponechají ducha a přitom nás nenutí běhat přes celé hřiště, jako třeba New Star Soccer nebo Kickflick Football Legends.
právě druhou zmíněnou připomíná virtuální basketbal Rival Stars. Zatímco Kick Flick Football se soustředí především na minihry, Rival Stars je série soubojů jeden na jednoho. Vypíchnout přihrávku, nahrát spoluhráči, anebo hodit na koš budete muset jen párkrát za zápas. Mnohem důležitější je, jak si povedete v osobních soubojích. Abychom to vysvětlili, na každé straně je 5 hráčů, každý má svoji statistiku pro obranu a útok. Jakmile dojde k souboji, vy musíte vybrat jednoho zástupce a počítač mu vybere protivníka. Kdo má vyšší číslo, vyhrává a jeho tým bude častěji bodovat. Je to docela prča, vy ku příkladu útočíte a vaše největší star spolehlivě smete všechny protivníky. Nasadíte ho? Nebo zataktizujete a vsadíte na druhého nejsilnějšího, který si také s většinou poradí? A nebo pošlete největšího slabocha a budete doufat, že protivník si na něm vyplácá jeho největší eso? Do toho všeho se navíc promítají vlastnosti hráčů. Jeden se nabůstuje, když prohráváte, další má silné poslední čtvrtiny. No, bavilo nás to dost dlouho. Otevřená je spousta turnajů, rezervní tým můžete vyslat na tour a stále dostáváte spoustu kartiček. Po čase se ovšem postup zpomalí a vy se musíte rozhodnout, jestli hrát a hrát a hrát, anebo si pomoci nějakou korunkou. Dnes jsme si prožili americký sen, ale chtělo by to nějakou fotku na památku. Třeba Nikonem Coolpix A2130. Tenhle kompakt se 16 megapixely toho vydrží opravdu hodně. A nemyslíme vaše selfiečka, ale třeba pád z výšky 2 metrů, ponoření do hloubky 30 metrů, anebo nechání na mrazu minus 10 stupňů. A to vám ještě fotky nazdílí přes Wi-Fi do mobilu. Jeden Nikon Coolpix A2130 může být váš. Stačí odpovědět na tuto otázku. Co je nedílnou součástí správného adrenalinového foťáku? Za A. Vrtulka na osvěžení, za B. Skrytá placatice, za C. GPS s integrovanou mapou. Soutěžní formulář a pravidla soutěže najdete na našem webu. Jak vidíte, ne všechny americké sny dopadnou úplně tak, jak jste si přece vzali třeba, jo. A já jsem to naštěstí přežil dneska bez úhony. Tyhle ta kérka. Ježišmarja, to je... Ještě se musím zbavit toho zvířete, to je strašné. Víte co? Mějte se krásně. Dívejte se i za týden. A plňte si své dny. Sny. Já si jdu léno.